Máte, pojď úplně z lajny, Maty, úplně z lajny, pojď. Pojď, Maty, dělej, to máš. Pojď jeden na jedno. Dobře, Maty, nevadí. Lak, lak, lak. Dobře, Míra. Odražený, odražený, Samy. Pojď zpátky. Yeah.
se letí. Pojď ven. Pojď, pojď. Pojď, nemůj dělej. Dobře. Jdi do svýho kubeče, Honza, dělej. Matý, Matý. Pojď ven kousek, pojď ven. Nefauluj, nefauluj! Hraj, hraj! Hraj! Čistě hraj! Dobře, stoj sám, stoj sám! Záda, záda! Před tebou nej, Vilda, Vilda, Vilda! Pojď teda, pojď skuzo, pojď ven! Pojď ven! Yeah.
To nebyl! Nefauluj! Stůj jenom! Pirči, jedenáct! Před něj! Pirči! Jony! Cílej, Mirku! Hele!